Uvidíme, co to bude. Kapřík. Gumová kukuřička, hele. No, na gumovku. Malý. No, šup, šup. To, že tady jsem se dával na pozor. A to, že tam... Tam plot? 55, že? Takový. No, přijdu zmrzlý jak hovno. Ale tousťák. Pěkný záběr. Byl nějaký suchý ten tousťák. Tousťák. A pěkně to bral, byl tam, ale... Záleží, co to bylo, nebo jak to bylo, kdo to byl, co chtěl, s kým tam byl, vlastně. Tam dumbbells. Hrotek. Dumbbells. Šup. Malý kapřík, no. Malý kapřík. Nepružit, napružit. Co jinak? Cejnek. No má ten, a protože on neměl tak, ten nos, jako ty třeba, jo? Já víš, jak to máš ty. Tak jo? Rozumíš? On to měl normálně tak. Prostě, jak prdel. A furt to je lepší, jak to máš tady ty, jak, jo, než on. Jo? Že lepší je mít ten nos, tak, než mít prdel. Furt to je lepší tak. A zpátky. Otáhnout od lana. Chceš vytáhnout ten metod? Vytáhni to. Hoď to tam. Zprve se zahřeješ, musíš něco robit a nečumět. Se zahřeješ. Dívej. To tě s ním spleskám, kura, s tím prutem. Normálně tě spleskám s ním. Ty jsi líný, vole. No to je stejné. Je? Oj, oj, oj. Lisoň. Taková šedesátka. Skakaprová tyč. Uj, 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 dívej se na ně. No.
šedesátka. Šedesátník takový, no. Šedesátník. Hop. Říkám, jsou pod tím břehem tam. Tak kdybys ty to tu dal k tomu křaku, je to samé. Tam se tam dumbbell jsem tam dal. Takový hnědý, dívej. Víš to? Takovou... Hej tam ten metal, prosím tě. Zkoušet to, co jde. Dumbbellska funguje. Hop tam pod břeh. Čím blíž, tím líp. Se projdu. Co? Já tam zajdu. A vem to přes vodu. Dělej! Dupej! Už? Když tak to urvi! Já to navážu znova! To neplantej! A neplaž mi to tam! Dobré, díky! A dumbbells? Není. Dumbbellska není. Jo, a spadl dumbbells i s tím hrotíkem. Jsem ti chtěl říct, ať ho najdeš ještě, ale víš. Jo. No. Neměl jsi čas, no. A je to natočené přímo, záběr. A pěkný. No málo. Oni jsou lidi. Ale ten jsou lidi. Ty brdě, to je málo, bude jsem klepl do dna. Jo, že? Jo. Dlouhý, dlouhý. Ale je dlouhý. Je 70, no. On vyskočí hned z toho podvěraku. No.
nový, no, to je 70. 70 čísel. Tady, a na výšku? No, můžeš ho pustit, normálně. Že? Teplejší jak vzduch. Je, teď jsem to ještě vyfotil, no. A mydlo máš svoje? Dneska, když jsem uležel, tak jsem říkal ženě. Musím si zabrat na rybí ručník. Jak už na autě. Jo? No, co říkáš vždycky, jako když chytneš hovno, že si musíš vzít mydlo a ručník. No. To mi říká, že jsem vzít toho leťák. No. Toho leťák? No. Takže to bude moderní. Dobře, a chceš něco říct jako... Já bych chtěl jenom říct, že dneska je taková zima, že... To je velké nadšení. Ani není čusal. Není? To je smutné. A co tak děje? Jak tam jede. Co tam vaří ta voda? Přitom jsem tam hodil to samé, ale menší, víš? Malinké jsou ty drobky, co jsem tam hodil, a to velké, co jsem tam dal, je ta paletka. To je úplně vyrobené z toho samého. No, ale to musí trefit, chápeš? Jak to netrefí? To určitě není sám. Ten by to musí být, bylo tak... Kolik? Ne, tak 10, 20. Ale, 10. Je tam. A je tam další. Opla. To je karas. Tak fučí. Co? Karas. To je amur? Je karas. Amurovity. Ne. Opravdu? Já jsem řekl, že to je amur a já vidím dobře. To je dobře. Víš co? Vám si chtěpnu. Kolem toho se vlna udělá, vlny normálně, kolem toho hnízdí, ale nevezme to. No, tam mám pokrmené, jsem ti tam pokrmil. Já jsem ti říkal, dejte tam vedle mě. A to nejde, tak chytám tu, bralo to tu. Nevím proč, ale minulo se mi házelo lepé. Co? Minulo se mi házelo lepé, nevím proč. Co? Bylo tam nějaký cucflek tam bylo.
Právě, že máš tu červenou bundu a ty ryby mají přehled, kde si. Oni ví, kde mají jít, jako, jo? Kterým směrem, jo? Že se orientujou. Tak jako se jako v prase, jako prase. Prase? Já mám úplně zmrzlé ruce. Kapem jich nosu. Ještě někde? Ne. Je kosa, no. Protože mělo být dneska 21 stupňů. Jak jde? Tak na Boloňku. Na Boloňku. Dvacítku. Tousták. Nechal jsem ho jet. Jo? Jel dlouho. Plavačku, je? Toustáček. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. A musíš zvednout podběrák, jo? Nemůžeš. Když se nám nestalo, co se nám stalo na posledy. No, ho, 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 ho. Jo, jo, jo. Ty jsi ho vylekal. On si tě lekl. S ním si chtěl dát fotku, jo? Nevypadne. Jo. Ne, co? Obluda. Obluďa, hele. Pěkně na spláveček. No. Co? Podívej, ty. No. Pouštěčka. Osmdesátník. Hop. Je mohutný, co? Hlavu velkou. Ta půl to šlavíje, že? No. Ka- co? Podívej ty. No. Pouštěčka. Osmdesátník. Hop. Je mohutný, co? Hlavu velkou. Ta půl to šlavíje, že? No.